fire. Čau, já jsem se nečekal nás a se mnou je tady Mikey Dill. Hola amigos. A my jsme z Gamekeepers.cz a my vás vítáme u velice speciálního videa, na které jste se asi všichni těšili a my jsme se na to taky hodně těšili. Konečně to došlo asi po půl roce. Přesně tak. Protože konečně nám přišel YouTube button, silver YouTube button. Fakt jsme na to zvědaví, jak to bude celkově vypadat. Je to pecka. Fakt jsme zvědaví hlavně, jako, jak to bude pevný, jako, aby se to za chvilku nerozbilo, víš co? A další věc, co nemám pořád dořešený, je to střídání tě toho. To nemáme, no. To je, dva lidi, jeden button, jak to vyřešit prostě? Ale to necháme si vyrobit kopy, víš no, co? No, nebo no. Máme kamaráda Číňana, tak to si necháme vyrobit vodně. Ale je divný, že tady vůbec ten button pořád není, to je nějaký divný, to je. Hele, už to je náhoda, to je náhoda. To byl zrovna kurýr, to byl. Vezma. Super, takže ano, tadyhle máme ještě zabalený YouTube play button. Je to krabice teda, jako čekal jsem to menší. No jako jo, no, ono totiž teďko nově nějak ten button je trošku větší, než koukal, to bývalo. Já jsem koukal, že třeba Google ten, co měl předtím. Jo, tak to byl tak menší. Tak to byl fakt menší, no. Takže aspoň něco. Aspoň něco. Aspoň, že máme tu novou verzi, jo. Jo, no, ty jo. Jako, trvalo to docela dlouho, jo, a neříkám, ale tak... Mně tady třeba datum odeslání někde, nebo tak něco? Ale to si myslím, že ne. Aha, 13. tak to je docela 13. oktobra? Asi jo, tak to je docela v pohodě. Teda jakože to, jakože v pohodě v tom, že to tak šlo tím docela... Tak pádem trvalo asi nejdýl toto vyrobit. No, anebo to, než to začali vyrábět. No, možná. A hlavně nejdýl trvalo to, než vůbec nám tam naskočila ta možnost. Respektive jsem musel napsat na podporu, aby nám to vůbec poslali, protože tam nám ta možnost zažádat se o to ani nenaskočilo, takže super. Jako, tak komunikace dobrá, no. Ale jo, jako s tou podporou nic. Pak jo, jako. Jo, to jako jo. V tom live chatu to bylo dobrý. Takže každopádně, asi se dáme teda. Asi jo, máš tady nějaký nožík? Mám to vždycky po kapsách. To je nádhera. Yes. Tak. Takže okay. Se dáme do toho. Asi jo, tak já ti to podržím. Ok. Můžeš. Krásná, sama to zvedám. Tak můžeš. Ty vole, kámo, tam je tuny tý lepenky. Tam dají pro jistotu. To je jako, když nevyřeší něco lepenka, tak je tam málo lepenky. Tak přijdu ještě přitom, ty už to pevně. Nechceš to nejmoc chytit. Ne, možná jako jsem, jako, já jsem si říkal, že to bude, no tak to, já jsem si říkal, že to bude taky efektivnější, ale se nám. Tak to z toho už se roz... se rozstalo. Tak nějak, no, ono to je trošku... Já jsem to nechtěl úplně jako zoom. No, takhle jsem to musel. Okej, dobře. Tak to asi, ono tam dělali fakt to hodně. Je tam ještě nějaký černý igelit, to vypadá. Jo, to tam je jako tak... Kámo, víš, že řešiš do toho papíru a ne do té lepenky. O, tak to je jedno. Už se to dělá, takže... Yes. Tady jsme na tom stupeň. Ty vole. Ty krásu, oni to dali ještě kigli. Až tak? No tak dobrý, tak to možná neprasklo, ten batří. Možná. Tak tohle je věc, kterou jsme to nepotřebovali. Ty krásu, to je taková elegantní krabice, jo. Kámo. Tady už nic není, tady to je jenom ta vyspávka. Ty krásu, čím to dáte. YouTube, ty vole. Tak tohle je luxusní. To se takto vytahuje, jo. Tak teď z toho je to teprve ten pravý feeling. Kámo, ty vole. Teď tady to... Měl to poslali poškrávaný. A tady to bylo někde pro báčky. Kámo, tak ale to reklamujeme. Tak to reklamace. To by mohli poslat druhé, já ten nám reklamujeme. Aby se vyřešil problém. Ale bojím řekl, že to nepřišlo. No, a nebo, no, tak to vyřešil. Schválně, napište do komentářů, jak si myslíte, že bychom to měli vyřešit. Já bych to fakt reklamoval, kámo. Tak jo. Tak jo. Už se mi to zpátky nic nenapíšu. Ne, asi, to jenom k tomu reklamační list, ale špatný to, proč to se nám rovnou dva. Ty krása, tak to se otevřeme. To jste fakt nebo víte, jak to otevřít, aby to bylo hned vidět na kameru. Tak spolu to nazvedneme, ten to víko. Tam stejně bude ten obal, že? Možná jo, ještě. Hele, papír. Ty vole. Oh, tak ten papír se musíme přečíst předtím, tak já to zase zavřu. Ok. Aby to nevypadlo. Tak. Tak kdyby nám spadl z toho ten baton, to by nebylo moc dobrý. Ale to stejně, ale píšou všem, vole, úplně stejný. Já vím, no. Není ani komu to psa, tady není ani jako adresát, tady prostě jenom je prostě skopírovaný, ty vole, to. A tak tady stejně. Jasně, přesáhli jste 100 000, vole, jasně toho 100 číslo je skvělý. Milestone vyvád work, jasně, jako vždycky. Jasně, milion subscriberů je lepší, jasně, v pohodě. Dobrý, no, co YouTube? Susan Vojcicky. Vojcecky asi to myslím. A tady je podpis. Kdybyste nám chtěli kontaktovat, tak tady máte jméno. Kamu, tak já to musím za tu bez stranu. Počkej, no kdyby to šlo vyndat. No dobrý, já to mám. Krása taky. Můžeme? Můžeme.
To je fakt ale velký, jak svině třeba, ty vole. Mějte se na to, ty. To je fakt, ty vole. Taky lehký to, teďko. Jako, taky jsem to čekal těžší, no. Vy to moc ještě nevidíte, přesně. To vybalíme. Ty krásně. Kámo, ty vole, to je fakt libový, jako. Wow. To je fakt skvělý. Gratulujeme k přesáhnutí 100 000 odběratelů. Tak to můžeme se udělat. Kámo, a ten materiál vzadu je úplně příjemný. To je ono, taky jsem si říkal. Oh shit. No, to nesmí být takový tisk, já si chcem to ošel. Ale takhle čistý už to asi nikdy nebude. To nebude když nikdy v životě. Trošičku, anebo to zarámujem nějak. Ty vole, jakože, možná se to dá nějak vyndat, nebo tak. To dá se to vyndat, ale asi bych to úplně přivedil. To asi ne, no, to bude asi nějak zezadu, že jo, přibytí nebo něco. No, to bude asi zezadu, bychom to možná zničil, to mi radši úplně dělat nechce. No, to asi, to asi. Ale úplně ten materiál zezadu je úplně příjemný. Ten materiál je takový semiš, ty jo. Jo, no, jo, no. To fakt, ale už tam jsou nečistoty. Jo. To budeš muset hadříkovat vždycky. Jo, no. Podle videí jsem to čekal menší. Jako já taky, no, jako věděl jsem, že to je větší, než to bylo dřív, ale stejně to. To ono, a teď si představ, jak musel být velký kámo tam to předtím, že jo. To musel být fakt malinkatý, to musel být třeba no, takhle. A hlavně jsem zraděl, jak je velký ten gold. Zároveň bychom vám tadyhle v tom videu, když tam takhle přišel ten button, chtěli moc poděkovat za veškerý sledování, přece jenom prostě už jsme tady na YouTube dost dlouho, víc než 5 let vlastně. A prostě... Já jsem koukal teď kámo, jo, no. Že 5,5 let, ty vole, skoro, je to moc založí našich kanálů, ty vole. To je úplně super a jsme moc rádi za celkově, co nás sledujete, prostě videa pořád, těšíte se na nový videa a jsem rád, že jste s náma vydrželi tak dlouhou dobu. Jsou tady lidi, kteří opravdu nás sledují už od začátku a zůstali tady s náma tak dlouhou dobu, takže si to moc vážíme. A víme, že se strašně těšíte už a hrozně si píšete o ten speciál za 100 000 odběratelů. A já doufám, že to uděláme už velmi brzy. To taky doufám, no. Je to opravdu potřeba, jako je to fakt už pár měsíců od toho, co jsme toho dosáhli. No, konkrétně to už rok. Fakt. No, je to rok. Takže to no, prostě. No, každopádně nebudem vám říkat, bude. Nebudem vám říkat, kdy to přesně bude. Ale a nebudem prostě, vám říkat, co to bude. Nebudem vám ani říkat, co to bude, ale myslím si, že se máte na co těšit. A prostě všeho se dočkáte, každopádně. Já fakt nebudu radši říkat ani žádný, jako kdyby to zhruba mohlo být nějaký odhady, nic takovýho, protože nechci potom, abyste byli zklamaný, že se to do té doby nestihlo nebo něco takového. Prostě... My jsme to konkrétně plánovali na konec prázdnin. No, my jsme to plánovali na konec prázdnin, ale... to nějak nevyšlo. Ale bohužel nějak... se to nestihlo, každopádně, no. Ne, já nebudu říkat ani tady, ale prostě doufám, že to bude velmi brzy a myslím si, že se máte na co těšit a děkujeme vám moc za opravdu veškerou tu přízeň, je to taková klišé věta asi prostě, ale prostě je to tak. Jako je to, jako říká to každej, říká to ale každej, přece ale jenom nedá, jako... Nedá se to nějak moc to jinak říct. To se ani nedá jako nějak jinak vyjádřit než tím speciálem nebo tím poděkováním prostě. No, takže momentálně to asi uděláme tak, že si to prostě budeme střídat nějak v tom, jako předávat si to. A asi jo, no. Nedápadá mě žádný jiný řešení a myslím si, že žádný jiný řešení ani prostě není. To bychom museli mít jedině společný studio někde, kde bychom to měli prostě. To je jako jedině, no. Ale... jako zase kvůli batnosti dělat studio asi nemá smysl, ale, to asi úplně ale jako prostě nevím, no. Jakože tohle je prostě věc jako neřešitelná, no. Tak víte co, abyste se nehádali, tak vám to vemu. Ale to je naše. To je dobrý nápad, jako. To je naše, kámo. No tak asi to máme zbatné vidět. Dobře, tak už se mnou musíme hádat o tom, kdo to bude mít. No každopádně ještě jednou vám moc děkujeme za to, že v podstatě díky vám máme takovouhle věc. Přesně a tak a celkově prostě jsme dosáhli, za to, že nás tam podporujete tak dlouho. A určitě, kdybyste měli, jako my už máme vymyšlený různý věci k tomu, ale kdybyste měli nějaký třeba nápad nebo cokoliv, co by vás potěšilo jako ten speciál, můžete tak to určitě napište do komentářů, no. Protože pořád ještě se to nějak upravit nebo něco prostě. Jako není to úplně pevně daný, jako že jsme si řekli prostě tohle s tím musí že, být speciál. Řekněme, že zatím, jak jsme to, nechci to úplně prozrazovat, ale zatím, jak jsme to plánovali, tak to má víc součástí, řekněme. To jo, no má asi to, takhle, nevím. Takže no, nebudem říkat kolik ani. Nebudem říkat kolik ani, nebudem říkat co, ale... Můžete možná hádat, ale stejně vám neodpovíme, jestli to je ono, nebo ne. Co tak nějak jako plánujeme, ale... neodpovíme vám na to, jenom tak se můžete tipnout schválně. A zároveň můžete napsat do komentářů, kdyby vás prostě napadlo cokoliv, co by vás potěšilo jako takový speciál. A kdyby náhodou už tam ten nápad byl, tak na to můžete dát like, aby se to dalo nahoru, aby jsme to věděli.
A kdyby se, nám, kdyby se nám to líbilo, tak mi tam dáme třeba srdíčko a uvidíme. No nic, už to bude opravdu všechno, ještě jednou vám děkujeme. Díky moc za to, že jste nám pomohli pokořit tuhle tu obrovskou hranici, je to fakt superový. Každopádně, pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like. Ano, na tohle video a nezapomeňte dát určitě odběr, pokud jste tak ještě neučinili. A my se uvidíme zase u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky a loučím se s vámi. Loučím se s vámi. Čau, čau, čau. Ty jsi to vám matal. Ach jo.